Šestý místo Vejc z Branislav. Páté místo Lip Jan. Čtvrtý místo Machovec Jan. Na třetím místě se umístil Stýbr Petr. Na druhém místě se umístil Herman Robert. A na prvním místě se umístil Vít Procházka. Oni ještě budou fotit. Víte všichni? A ještě tam máme nějakou speciální věc od pana kolegy Stýbra. No tak já bych jsem chtěl předat ček, podpořit trošku tady ten koníček drahej a chtěl bych předat tímto ček tady na 15 000 Kč vítězovi. Na výběr zboží od těch 15 000 Kč. Takže se jde za tři týdny i v Turicku. Praktik. Reklama musí být. Potřeboval bych, kdo má pohár za třetí místo 4VD, tak tam má špatnou polepku. Thank you.